My si budeme s Lucí Hradeckou asi tak půl hodiny povídat. Co? No, tak... Co říkáte tomu dnešku v Tokiu a českým hráčkám? Tak výborný, že máme dvě hráčky, co vyhrály. Bára vlastně skrečí, ale vlastně ten zápas docela dobře vedla. A Markéta, tak ta se na to nadřela, byla na tom krutě o něco díl než Bára, ale super, že se jí to povedlo a obě dvě jsou v druhém kole. Já jsem vlastně od tebe, myslím, že předevčírem, když jsme se viděli teda naposled, my se prostě vídáme denně, tak jsem se dozvěděla, že soupeřka Markéty Vondroušové, Kiki Bertens, ukončuje kariéru na olympiádě, tak co o tom víš ze zákulisí? Vlastně Kiki tak se vracela po zranění achilovky, po operaci, hrála pár turnajů a myslím si, že se úplně necítila dobře, tak vlastně před olympiádou nahlásila, že to budou vlastně její poslední zápasy, proto já nevím, jestli jste to vlastně viděli, tak po zápase tak to bylo hodně emotivní, Markéta chudák nevěděla, co má dělat, tak si šla s ní sednout na lavičku, i když... Nakonec udělala to nejlepší, co udělat mohla, šla k ní a objala jí. Ano, přesně tak, jakoby lidsky, doufám, že to nebude mít nějakou pokutu, protože já myslím, že je to tam docela striktní a je to tam, že si musí držet rozestupy, ale myslím si, že to bylo tak jako výborný, co udělala, ale myslím si, že hraje ještě Kiki Debla, si myslím. Ano, určitě ještě čeká ta čtyřhra, ale přece jenom její kariéra stála na singlu, takže věřím, že to muselo být emotivní. A jak vlastně vnímáš to, že některý, a teď nejenom tenistky, sportovkyně, odkládali vlastně ten konec kariéry o rok, protože se Tokio posunulo a teď třeba zrovna Markéta Sluková, Nauš Sluková, vlastně zbytečně. Jak ty jako vnímáš, taky se ti jako úplně tvoje kariéra nezačíná, že jo? Přiznejme si to. Ne? Nebudu říkat, že se ti blíží konec, protože to nevím, ale jako určitě se do toho dokážeš vcítit. Musím říct, že já si dokážu se do toho vcítit a myslím, že to nejsou určitě dobrý pocity ještě s tím, když nemáte tu šanci si ten poslední závod nebo zápas, ať je to atletika, beach volley nebo cokoliv, tak si to odehrát a prostě jako rozloučit se vlastně s tím sportem s takovým glancem a prostě odehrát si to fakt jako si říct a teď je to poslední zápas nebo poslední turnaj. Myslím si, že to musí být šílený pocit, ještě speciálně, když se to takhle odkládá o další rok. Když už jsme to teda načrtli, tak jak by si ty představila svůj ideální, vysněný konec kariéry? Protože já jako nějakou vizi měla a samozřejmě život se úplně jako odebral jinam, takže člověk nikdy neví, ale nějakou vizi občas máme, že jo? Tak jak to známe jako dobře ze života, člověk jako něco plánuje, život to úplně jinak mění, tak samozřejmě úplně ideální vyhrát olympiádu nebo pro tenisty třeba Grand Slam a na tom v rozhovoru říct tak, a já končím. Takže Italka Flavia Penetta, ta to zvládla nejlíp. Přesně tak. Já vám to zjednoduším, anebo nekončit? No, taky docela dobrá varianta, ale tak přeci jenom furt je to sport a myslím si, že čím je člověk starší, tak přichází na to, že opravdu je to jenom sport a ten život je pak úplně o ničem jiným a myslím si, že je to i dobře, protože pro ten sport, že člověk jako to nachází, než jako teď jsem prohrála zápas a pro mě zbořený svět. A vlastně čím je člověk starší, tak zjišťuje, že vlastně to o tom vůbec není. O těch prohraných zápasech, vyhraných zápasech. Samozřejmě je to krásný, ale prostě život je úplně o něčem jiným. Přesto, Luci, když se vrátíme do Tokia, ty máš za sebou taky dvě olympiády po mém boku teda, takže vím moc dobře, jak jsme je prožívali. Letos se samozřejmě mluví o tom, jak ohromné šance na medaile mají tenistky. Nezávidím jim to. Přesně, na to jsem se chtěla zeptat. Nemusíš pokračovat dál. Jako, musím říct, že vůbec jim to nezávidím, protože myslím si, že hlavně na Debla, na Báru s Katkou je ohromný tlak. První na světě, první nasazený, samozřejmě jako holky, tak to je jasný, že tu medaili prostě přijede ten nejlépe zlatou, že jo, protože samozřejmě pro vás jiná neexistuje. Teď tenhle rok vedete, takže jako nemáte jinou šanci a musím říct, že tenhle ten tlak je strašně těžký a ještě teda dneska jsem, když jsem se dívala za pasem televizi, tak jsem zjistila, že se hraje super tiebreak. Ano. Takže jsem byla úplně v šoku. Já nevím, jestli se hraje no ad nebo i výhody.
To si nejsem jistá, to neto, ale myslím si, že výhody. Já jsem viděla právě Chan Chan proti Nikolesku Olaru a teď jsem viděla, že to je 5-5 v super tiebreaku a říkám, no tak to je není možný, tak to opravdu to je... Jako přesně tak, dokážeme se toho, do toho vcítit, protože pro nás křest olympiádou bylo první kolo v Londýně, kdy jsme ale měli šanci hrát naštěstí 3 celý sety. Jinak si myslím, že bychom tu možná ani neseděli jako medailistky, jo, že jo? Jo, jo, určitě. To si při těch slovech Lucie Hradecká trochu sklonila hlavu a jako zachvěla se jí ramena. Jo, jo, úplně mám husí kůži, protože vzpomenu si to, protože vlastně ten rok jsme hráli finále Wimbledonu, takže jsme byli natěštěný, jo, super, máme další turnaj na trávě tady v tomhle tom areálu, tak to bude dobrý a to. A hle, my jsme prohráli první set, v obědu jsme říkali, musíme pryč, musíme na záchod a teď jako, hele, jako to pro nás skončí jako první den. Ne, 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 to není možný, to není možný. Takže povedlo se nám to vlastně, ten první zápas otočit. Vraťme se zase do Tokia na šance našich hráček a musím říct jenom našich hráček, kde jsou čeští tenisoví muži? To bych taky ráda věděla. No. To jako... hodně máme ženských ve stovce a ty kluci jako furt se jim nějak jako nechce. Sice jako, myslím si, že máme docela dobrý juniory, který se pomalinku drápou, ale myslím si, že určitě to tím, že probojovat se v chlapském tenisu, který se člověk na to dívá, tak mi přijde, že to úplně nereálný. Já hrozně často říkám, chlapský tenis, tam se probojovat je daleko těžší, ale jako zároveň si trošičku kopu pod nohama, protože jako přece ženský tenis je taky strašně těžký. Ty jsi tam teď aktuálně na té túře, já už pár let ne. Proč bys možná řekla, že mám pravdu, anebo myslíš, že nemám pravdu? Je těžší? Já bych to řekla takhle. Nedá se porovnávat jak v tenisu, tenise, tak v jiném sportu chlapský a ženský sport. Že vlastně je to jiná disciplína, oni mají jinak postavené tělo, jsou prostě jako víc ready na tu fyzickou zátěž, než ty ženský těla, když se to řekne takhle. Samozřejmě teď už je tam hodně více atletek a takový, více je to silový, ale prostě fyziologicky je to určitě v tohle to daný, že prostě ty chlapy vydržejí víc, no. A je to tak, že teda konkurence mezi chlapama je větší, anebo my jsme prostě opravdu ty Češky, ty český tenisky tak strašně odskočený, že nemůžeme říct, že prostě pro chlapy je to těžší, ale prostě ženský to tu zvládají líp? No, nevím, jestli jako odmala, když kluci taky mají to stejný, jako dost těžko říct, nevím, kde je přesně zakopaný pes, ale prostě ty kluci se tam, máme dobrý juniory, ale prostě strašně pro ně těžký se dostat do toho ATP žebříčku, prostě dostat se do těch mužských turnajů, prostě jako je to těžký, nevím proč. Kdyby jsou chyby, ale kdyby tady nějaký tenista byl, tak možná by z některou z našich reprezentantek měl šance v mixu. Tak. Když bych chtěl hrát. No. Není možné aktivovat třeba Radka Štěpánka a poslat ho na chvíli do Tokia třeba? Nevím, kde teď momentálně Radek je, i když psal mi včera, že teda jako začíná olympiáda, že teda že Rio, že bylo teda neskutečný a že ještě jednou mi děkuje za ten zážitek, takže mě to strašně překvapilo, protože strašně dlouhou dobu jsem o něm nevěděla, nebo tak samozřejmě z Instagramu a z těchto věcí člověk o sobě ví, ale vlastně neví. Ale takže tohle to mě překvapilo, ale zase v tom mixu to bylo takový nějaký vždycky jednodušší. Jak, když srovnám vlastně singlový pavouk je daleko větší, deblový menší a ten mixový je zase menší. Ale tam se taky, tam se hraje no-wet a super tiebreak, takže tak je to možná i víc o štěstí. Ale já si myslím, že Katka s Tomášem se budou zapisovat do mixa, nevím, jestli už je los nebo není, nevím, kde je zápis, nevím, jestli mají šanci se dostat, ale určitě pro oba dva to bude výborná zkušenost, pro Tomáše 100% vlastně si zahrát tenhle ten zápas na olympiádě ještě další nejen jakoby singla, tak budeme držet palce. Posloucháte Radiožurnál a Radiožurnál Sport. Jan Pokorný a Andrea Cestyně Hlaváčková zpovídají tenistku Lucii Hradeckou. Vlastně byste nedávno tady nedaleko hrála, že? Jo, tady přes ulici. Přes ulici. A tam vás trefili tím míčkem do zátylku? No, tam... Vás to bolí ještě teď, ne? Ne, musím říct, že Maruška se trefila hodně dobře, teda já to teda vůbec nečekala, protože takovýhle... Ale vy jste byla normálně skrčená při servisu? Já si myslím, že já jsem to nebyla ani při servisu, ona smečovala Maruška. Ona smečovala?
Ona, já jsem byla na síti a přeze mě letěl lob, moje chyba, já musím smečovat, ale já většinou vždycky říkám, máš? Tam já se nehrnu, takže já jsem si fakt jako skoro lehla až pod síť a teď jsem tak jako čekala a najednou jsem cítila brutální ránu jakoby nahoru do hlavy, tak jsem říkala, sakra, co to bylo? A pak, když jsem to holub? Přesně tak. Když jsem to viděla na videích... Hodně naštvaný holub, ale... Když jsem to viděla na videích, tak ten balonek, co mě trefil, tak to bylo ze smeče a trefil a odletěl až pomalu dozadu za kurz za plot. Takže asi taková, ale to byla rána, musím říct. Vy jste tvrdá hlava. Jo, to mi říkají hodně, že jsem tvrdohlava, takže jako, ale musím říct, že byla to určitě štěstí, že mi to trefilo takhle do hlavy, kdyby to bylo kamkoliv jinam, tak to bude daleko bolet víc. Takže ale bylo to v pohodě. Kamkoliv jinam, třeba do oka? Tam to úplně nedoporučuju z osobních zkušeností. No právě, kam vás trefila Hingisová? Do levýho oka. Do levýho oka. Jo. Ona to zase trefila tak dobře, že mě vlastně musela asi nejspíš, já to teda úplně přesně si nevybavuju, jo, ten kontakt, ale nejspíš mě trefila jako čistě opravdu jenom do oka, protože mě vlastně to, co se stalo potom, způsobilo to, že oko šlo jako trošku dozadu a vrátilo se. A to vlastně zlomilo ty kůstky za bokem. Takže oni tomu říkají častý zranění pro hokejisty, softballisty, baseballisty, jo, jakmile to trefí jenom to oko, bez jakýhokoliv, já neměla, no pak už jsem měla moncel, ale z jiných důvodů. Takže no, s těma trefama máme celkem zlouzkou zkušenosti. To úplně cítím, jak ten tenis bolí takhle ve vašem podání. Já myslím, že tam bolí hlavně nohy, ruce, někdy záda. No, my jsme se kolikrát vejď srazili, bolelo to dost. Já vím, že jsem jednou do Lucky naběhla a udělala jsem ti nějakou hroznou modřinu. Já zrovna Jo, no, to bylo výborný, to bylo v Acapulku, naštěstí na Antuce, kdy ten kurt je jakoby měkkej. A já byla na síti a nebyla vzadu. A byl krátký balón, jakoby tam k Empireu, tak já jsem se tam rozeběhla, napřáhla jsem se, že zahraju čop, ale Andy si taky jako chtěla zahrát, takže ta zase ze zadu běžela a já jsem ji neviděla, já jsem to tak jako zahrála a teď najednou cítím, jak jsem si snídala hlavičku. Jo, spadla jsem. Měla vlastně trochu otřes mozku. No, spadla jsem na zadek, dala jsem si hlavou ještě o podlahu. A se říká, tak jsem se tak jako stala, viděla jsem pomalu hvězdičky a říkám, to je jako zajímavý, jako jak jsme se takhle jako sestřelili. Druhý den teda jako namoženej krk, hlava mě bolela. Trošku jako po autonehodě, no. Jo, no, ale jako ta byla úplně v pořádku. Mm-hmm. Já nevím, jako vždycky, když se na nás dívá, ta se bála, že když se srazíme, takže ta nic nevydrží a já budu jako ready a ono to bylo úplně v obráceně a pak nezapomenu, za dva dny Andy byla na masáži a masérka jí říká, Helen, co to tady máš za modřinu? Takhle bylo to podle mě na ruce. Pravý ruce ze zadu a ona říká, já vůbec nevím a já jsem zrovna u toho byla, říkám, vidíš, já tam byla první, to je moje raketa a já jsem to zahrála. Tak nebudem si nalhávat, že ne vždycky to v těch párech je jako úplně synchronizovaný, že jo, přece jenom, ale já myslím, že tam je jako, my to vždycky bereme dost sportovně, jo? Já opravdu, i když se vrátíme do Ria, tak já jsem po určitém odstupu taky už nebrala jako osobně, tolikrát mi přišel dotaz, jestli mě Martina Hingis jako chtěla napálit, já jsem říkala, jak si dovedete představit, že by jako chtěla trefit oko, to asi určitě ne, a to, že se chceme trefovat jako skrz tělo, že jdeme, to je běžná věc. Takže já jako upřímně neměla jsem jí to nikdy za zlý, to, že mě trefila. Měla jsem vždycky za zlý sama sobě, že jsem nezareagovala, že jsem... Spíš neotočila zády, co by měla být no, první. No, upřímně, ne jenom zády, já se spíš vyčítám, že jsem nedala raketu a že jsem to nezabila. To je občas docela dobrý. Celkem dobrá věc, dalo by se tím vyhrát i nějaká olympijská medaile, jsem slyšela. Ale tak, díky bohu jednu máme z Londýna, tak to tolik nebolelo, ale opravdu, kdykoliv se mě někdo na to zeptal, tak jsem spíš jako sama v sobě jako se dušovala, sakra. Jedna reakce a mohla být medaile navíc. Ale vy jste, pokud vím, s Martinou na sebe nezanevřeli, ne? Absolutně ne. My jsme si to vyříkali. Musím říct, že ona je jedna z mála holek ženských, s kterýma jsem si jako natvrdo něco vyříkala z očí do očí v pár vteřinách a šli jsme. V vašem případě z oka do očí. Z jednoho oka do dvou očí. Jo, tak zeptala se mě, co se jí nelíbilo na mých výrocích do médií, což jako jsme si vyříkali, vyčistili a musím říct, že ona potom jako vlastně v následujících letech působila i malinka, to jako taková moje mentorka. On mi to nikdo nevěří.
snažil, ale já pak už s Luckou nehrála 4 hry a ona mě občas jako na dálku radila, byli jsme na telefonu a tak, takže bylo to jako vlastně dobře hezký. Pamatuju, ona vám půjčila třeba jednou i část oděvu. Ona mi půjčila i rakety a testovali jsme spolu rakety a opravdu já s ní mám hrozně hezký vztah a teď už jsme obě maminky a jednou za čas jsme v kontaktu a předáváme si ty zkušenosti dál, takže já jsem hrozně ráda, že tohle ten incident není jako ještě jako zamlžený nějakým škaredým vztahem vůči ní. Posloucháte Radiožurnál a Radiožurnál Sport s Andreou Cestiny Hlaváčkovou, moderátorkou Radiožurnálu Sport. Si povídáme s Lucí Hradeckou. Jak si vlastně hráčka vybírá spoluhráčku pro debly? Podle čeho, Lucie? Tak určitě člověk přemýšlí nad tím, s kým by mohl hrát, jak ty hry na sebe jdou a já určitě i s povahou. Ty zmiňuješ často Marušku, myslíš teda Marii Bouskovou a naší nadějnou mladici. Jak se vlastně cítíš teďka v roli jakoby tý starší, zkušenější, skoro jako tenisový legendy vedle těchto těch mladic? Musím říct, že s Maruškou zaprvé je to úplně neskutečný, jak my jsme se dohodli, že vlastně budeme hrát, jsem měla s někým hrát a mi to zrušila a já na poslední chvíli jako jsem jí zkusila, jestli náhodou jako si nechce zahrát, protože ty debly moc nehrála. A ona úplně takový, tak jo, jasně, byl strašně ráda, takový, na ní strašně vidět teda jako přesně tohle, co jsi říkala, jako jak mě vnímá, takový, že nechci říct jako, že někoho, ale Maruška je strašně ráda učenlivá a prostě strašně ráda se učí a to, co vlastně sem tam jakoby domluví, tak se neskutečně jakoby zdokonaluje a teda, co mě strašně jakoby pomohlo, teďkon se držet ještě na tour, tak její pozitivita. Mm-hmm. Protože nevím, jak v začátku sezóny jsem si říkala, jestli to mám zapotřebí a tak podobně. Takže teď mě tohle to drží, že jo, mě to zase znova baví. Cítíš, že prostě předáváš svoje zkušenosti dál. Jo, přesně tak. A tykáte si normálně, jo? Nebo vám musí říkat paní Hradecka? Ne, tykáme si. Jako, ani nevím, jestli to bylo na začátku, jestli přišla jako dobrý den, takže to... Ježíš, to snad ne. Ne, myslím si, ne na to, ale vím, že jako občas, když hrajeme nějaký spaninky, tréninkový gemy a přijde tam někdo jakoby mladý a to a říká, dobrý den, dneska hrajeme spolu. A říkám, dobrý, tak to vezmeme ještě jednou, ahoj. Tak chvilku nevědí, tak ahoj. Tak ono se to při tom generačním odstupu občas stává. Nám se jednou stalo, že jsme hráli fotbal a hráli za nás i nějací populární herci a jeden mladší herec na mě volal, pane Pokorný, přihrajte. Což je samozřejmě zbytečně dlouhé, tak jsem mu to vyčetl a nepřihrál. A nepřihrál. Ne. Se bál. Ať si míč vybojuje sám. Když se ještě vrátíme, že to sem vnáším k tomu mužskému tenisu. V čem je podle vás fenomén Novak Djokovic? Já teda bych řekla hlavně v té roznožce, kterou teďka předvedl na sociálních sítích s těma gymnastkama. Já jako nejsem velký fanoušek Novaka, ale tahle fotka mě zaujala. Jakože roztáhne ty nohy stejně jako gymnastky nějaký španělský nebo belgický? Belgický. Tak to mě prostě strašně pobavilo. Jo, on je ohebnej neskutečně. Je to taková, přijde mi taková kočkovitá šelma na tom kurtě. On neskutečně do jakých pozic on se dostane. To bylo podle mě na Roland Garros, nejsi to bylo nebyl na trávě, jak byl tam taky tuhle z té roznožce, obě dvě nohy na zemi, roznožka, ještě hraje u toho úder. Já nechápu, jak se z toho pak ještě dokáže zvednout. No a to ty zrovna si ty roznožky taky praktikovala, že jo? No, ale většinou to bylo po poslední balu. Ale Novak, jenom k tomu, co jste se ptal, tak já myslím, že právě to, co tady zmiňujeme, ta jeho fyzická připravenost, to, jak strašně on je odskočený od ostatních soupeřů fyzicky, plus samozřejmě psychicky herně dobrý, všechno to jako lepí takzvaně, ale když ho porovnám teďka s tou velkou čtyřkou, což je Marie po operaci kyčle, Rafa s neustálýma zraněníma, Roger, který má za sebou několik operací a teď všichni útočí na to stejný jako cíl, na nejlepšího všech dob, tak si myslím, že má Novak hodně, hodně dobře našlápnuto. A myslíte, že Roger Federer třeba se někdy ještě vrátí v plné formě? U něho člověk nikdy neví, ale myslím si, že za této situace to bude mít strašně těžký, protože Novak je opravdu výborně rozjetý,
Rafa, tak ten zase jako teďko vlastně čeká, dává si chvilku jakoby pauzu, aby se dal dohromady, vlastně soustředil se na Grand Slam. Takže bude to mít určitě těžší. Myslím si, že furt jako ho to táhne, že ještě ten Grand Slam jako chce vyhrát, ale bude to mít určitě hodně obtížný. Já myslím, že Roger je určitě jeden z těch hráčů, co si jako bude uvědomovat nějaký svoje strop. A pevně věřím, že odhadne včas. Že bude chtít hezky odejít. Tak, já fakt doufám, protože u kariéry takovýhleho prostě velikána tenisovýho by to byla hrozná škoda, kdyby tam začal teďka prohrávat ve druhých, třetích kolech a potýkat se se zraníma. Takže věřím, že včas rozhodne, jestli na to má nebo nemá a že on bude ten nejlepší soudce. Chodívali se na vás někdy dívat tihle tenisoví giganti, když jste hráli? Jako, že by tam přišli osobně? No, to leda, že jako by měli jiný jako ne tenisový zájmy. A to neměli, takže tam nebyli. A ne, osobně venku za náma nikdy nebyli. Ne to, ale normálně, co mě překvapilo, já jednou jsem letěla z Austrálie domů, to bylo po finále mixa, já jsem s ním letěla v letadle na to a on teda přišel, že si se mnou nemůže vyměnit sedačku. Tak já na ní jako chvilku kam... Roger teda. Roger, jestli jako říkám jasně... A ty ne. Jasně, nemám s tím problém a začal se mnou bavit a normálně věděl, kdy jsme hráli, s kým jsme hráli a tak podobně. Já jsem byla úplně v šoku, že on teda jako, co se o něm říká, nebo co jsem tak jako slyšela, on má neskutečně komputer v hlavě a prostě ví, kde hraje, kdo na koho a neskutečně i čte tu hru, kdy se dívá na nějaký zápas, tak on je schopný říct dopředu, tak teď to půjde poleně, jasný, tak tamhle to půjde, tak kdyby to viděl ze záznamu. To je jako neuvěřitelný, jak on to vidí a to. Oni tyhle ty kluci, já vím zase informace spíš od Rafy, že jako jakmile jsme... Toho jste pouštěla vysednout v letadle, jo? No ne, ale tak jsme stejný ročník, tak jako známe se odmala a musím říct, že od roku 2011, kdy jsme s Luzkou vyhráli Roland Garo a on v tom roce 100% taky vyhrál Roland Garo, tak si nás jakoby najel do hledáčku a začal nás sledovat a vím, že už potom zpětně jako ke konci toho turnaje, jako už vnímal, jestli jsme v semifinále, s mým trenérem se o tom občas bavil a tak. Takže jako oni to vědí, oni se taky v té šatně nudí a koukají na obrazovky a čekají na svůj zápas, takže vědí, co se v areálu děje. To není, že by byli zavřený ve své bublině a nevnímali, kdo jak hraje. Lucie Hradecká vzpomínala na cestu letadlem, tedy s legendárním Rogerem Federerem. Máte nějak spočítáno, kolik jste toho nalétali za vaši tenisovou kariéru, nebo se to nedá vůbec? To jsou statisíce možná kilometrů. Já to nemám spočítaný. Teďkon dokonce jsem měla nějakou aplikaci, že jako bych jí to tam jako dávala, že to všechno načítá tak podobně, ale já to vydržím vždycky tak jako měsíc, pak dva lety tam nedám, takže to už jako nemá cenu, ale myslím si, že to je nalítáno opravdu jako hodně. Já jsem jednu dobu si schovávala útržky z palubních vstupenek a pak jsem to počítala, vždycky jsem to dala do obálky doma, já jsem jako takovej trošičku organizační maniak a musím říct, že se to průměrovalo 60 letama ročně, takže si to vynásobte, já nevím, no, 14, 15 lety kariéry, je časem, to dost. Časem to udělám, ano. Je to dost, no, jo. A jaký vlastně to byl nebo je tenisový život s těmi kufry v tom letadle a na tom hotelu a jen tak občas někam domů na otočku? No, já vím, že hodně kamarádů mi říkalo, ty to máš super, ty cestuješ, ty toho vidíš. Říkám, no, já vidím letiště, kurty a hotel. To opravdu toho člověk vidí dost, ale jak se ty turnaje hodně opakujou na těch městech, tak třeba jeden rok se jde podívat tam, pak když přijede další rok, tak se jde podívat zase někam jinam. Takže jako něco z toho světa člověk vidí, ale vlastně je furt zabalený v taškách a cestuje, sice cestuje, ale moc toho nevidí, ale musím říct, že teď, když porovnám život před covidovou a teďkon vlastně, jak se odehrává tenis, tak jsem strašně ráda za to, že jsem víceméně celou kariéru měla v té normální době, protože teď musím říct, že je to teda hodně náročný. Teď opravdu člověk nevidí vůbec nic a je jenom na hotelu nebo na kurtu a ani si nemůže jakoby ven dojít, když by člověk chtěl jít si jenom pro kafe nebo něco takového, tak prostě nemá šanci. Takže musím říct, že tohle to určitě
je strašně těžký na psychiku. Tenis sám o sobě, myslím si, že je docela psychicky náročný a takový to aspoň trošičku na vypnutí na půl hodiny, jo, já půjdu někam jinam mimo tenisový svět, tak to teďkon bohužel nejde. Tenis, ale to je přeci sport, ke kterému ticho patří, tak rozhodčí na Empireu se snaží ukáznit některé diváky, když se hráčka nebo hráč chce soustředit na tenis. Takže vy jste na ticho vlastně zvyklé při hře? No, to jako při hře jo, ale mimo kurt určitě ne. No tak to chápu, to chápu. Ne, jak Lucka zmiňovala, že opravdu teď je to strašně náročný. Já si nedovedu představit cestovat v této covidové bublině, protože já, když jsem vlastně končila kariéru, tak konec sezóny je v Asii, v Číně, a to jsou většinou turnaje, kde si toho člověk jede trošičku odtrpět. V tom smyslu, že se tam opravdu už je to konec sezóny, je hotovej, nic ho venku moc nezajímá, je rád, že je prostě v nějakým čistým, hezkým hotelovým pokoji a ne někde na čínské ulici. Zavře se s Netflixem a jede jako kurty, jídlo, hotel a furt takhle dokola. A s Netflixem vlastně, myšleno tedy s tou televizí, že? Ano, jo, ne, ne s nějakým partnerem, prostě s počítačem a filmama, takhle. Mě zajímá, jestli u vás po tolika letech vrcholového tenisu už taky funguje i ten sluch jinak, že poznáte podle zvuku odpáleného míčku, kam to asi tak letí, nebo jaký je to úder? Určitě. Člověk to jakoby pozná a musí slyšet ten zvuk. Občas bylo to, že na Fed Cupech tak pohoda během tréninku puštěná v O2 aréně nebo kdekoliv jině, prostě je hudba naplno. A to bylo teda úplně jiný. To člověk neslyšel ten balón a to říkám, kluci, nemůžete to trošičku jako slumit. Já mám teda absolutní hluch. Jako to vůbec, to jako neslyším tóny, ale ten míč prostě člověk potřebuje slyšet a to opravdu jako je to jiný, když se hraje za hluku a nebo za ticha. Mně říkala jedna významná tenistka, že jí strašně vadí, když potom byla móda toho takzvaného hekání, takže právě to hekání jí znemožňuje slyšet ten úder té soupeřky, že tím hekáním to přehluší a ona potom jako není úplně jako v tom komfortní. Je to možné, nebo si ze mě dělala legraci? Asi to možný je, ale já teda osobně, pokud bych vedla, tak by mi bylo všechno jedno, pokud bych prohrávala, tak by mě iritovalo úplně cokoliv, a takže nevím, jak to měla ona, ale jo, jako může to být trošičku rušivý, ale upřímně já jsem se nesetkala teda se zápasem, kde bych jako si třeba Lucce stěžovala, tyhle, tato, tak ta mě drtí nervy, to já nemůžu vůbec nic slyšet, to ne, to si tak nevybavuju. Občas je jakoby je heknutí a heknutí, občas je takový to, že člověk hekne do úderu, ale někdo pak jako hekne do úderu a pak ještě jako jo, zafuní do toho vašeho. To dělali Italky, ne? No a Dokič. Jo. Ta byla jo, na to jako, jo, to si pamatuju, to jsme jednou trénovali, šerovali jsme kurt, jenom jsme se jako rozehrávali a hrála vedle mě a já říkám, Ani, prosím tě, můžeme se vyměnit, já prostě nemůžu hrát vedle ní, protože mě to prostě vadí. Zpátky do Tokia na závěr našeho rozhovoru s Lucí Hradeckou. Jednou z vlajkonošů, vlajkonošek výpravy byla Petra Kvitová, která s Tomášem Satoránským, basketbalistou, nesla českou národní vlajku. Jestli jste to viděli, jak vám bylo? Já jsem to neviděla teda živě, ale pak večer jsem to viděla ze záznamu. A musím si říct, že bylo to hezký vidět vlastně dva, co nesou tu vlajku, že furt to nebylo jeden. A na druhou stranu jsem si říkala, že to bylo takový zvláštní, protože přece jenom tu jednu tyč držet třema rukama nebo čtyřma, to prostě je strašně těžký. Že spíš bych to udělala, že OK, chvilku to ponesu, já chvilku ty. Ale prostě takový, že prostě jeden, když ještě s ním chcete vlastně, protože ono to určitě, já jsem to na nikdy neměla v ruce, ale předpokládám, že to bude docela těžký. Takže, je to těžké. Takže ten chlap by to měl držet pevně a ta ženská jenom tak jako zlehka, samozřejmě s tou vlajkou by se člověk měl jako máchat zleva doprava, aby to trošičku jako byla pořádně vidět ta vlajka. A to jako podle mě skloubit dva lidi, aby tohle z toho dělali, tak jako těžký. Pro mě ty obrázky z Tokia samozřejmě vzbuzují vzpomínky, protože my jsme zažili dvě prostě nádherné ceremonie otevírací a v Londýně to nemůžu popsat, jak to bylo krásný. Tam opravdu já si pamatuju, jak jsem já, teda sběratelka fotek a podpisů, probíhala zpátky, abych našla určitý osobnosti. Já bych řekla, že si neprobíhala, to by šlo
včera, jo. Že tam bylo, myslím, že bylo hodně místa. Já se prorvávala. Přesně tak. Skrz Američany, abych našla svoje oblíbence. Nicméně mi to teda připomnělo včera ty naše účasti a je mi to líto, že to je teďka prostě takhle, že to je bez diváků, že jich je tam hrozně málo, protože se prostě někteří nemůžou zúčastnit, někteří jsou v izolacích. Takže asi o to víc mi sedělo to, že to nesli dva, tu vlajku. Mm. Protože to jako ukázalo takovou tu sílu toho týmu a že vlastně dva úplně jiný sporty, dvě různý pohlaví, prostě jako jsme v tom spolu jako tým a to se mi na tom vlastně líbilo, na tom symbolu. Ono se říká ledacos o vztazích mezi vrcholovými sportovci, ale včera to nesení vlajky Petrou Kvitovou mělo i jeden takový hezký ohlas. Maria Šarapovová napsala na Twitteru, jestli jsem si to dobře přeložil, Petra, nikdo si tuhle roli nezaslouží víc. To je docela hezké. Myslím si, že to nazvala přesně a to samý asi i u Tomáše, jo? Protože to, co vlastně předvedli český basketbalisti, je zase hrozně fajn, když je to olympiáda, zůstat u toho sportu jako takovýho, že jo? A oni si to prostě sportovně zasloužili a Petra sportovně i mimo sportovně, i tím, co pro sport představuje a jak se poprala se svojí životní situací. Ale jak říkám, pro mě opravdu to celé jako bylo spíš jako ukázkou, jsme v tom spolu, jdeme společně. A teď mi ještě řekněte, Lucie a Andreo, řešili jste nějak oblečení naší olympijské výpravy? Protože samozřejmě jako vždycky po začátku her, tak se vede debata, zejména na těch sociálních sítích, kterých je stále plněji a plněji. Bylo to hezké, bylo to vkusné, je to praktické? Tak vždycky jsou kladný a záporný reakce na to. Myslím, že samozřejmě nejlepší v oblečení byly holinky v Londýně, že jo? Jak? Máte je ještě? Mám a Andrej má taky. Takže jako musím říct, samozřejmě ty byly nejlepší. Vím, že je to tak jako pro mě mi přijde, že je to taková hodně kombinace té české nátury nebo toho prostě toho českého a snažit se tam do toho přidat to japonský. Já bych teda byla trošičku zastánce, prostě jsme Češi, tak prostě mějme český, tak jako oblečky na to, ale takhle, když to pak jsem viděla v tom týmu, tak to vypadalo zase moc hezky. Mně se to hrozně líbilo. Já musím říct, že jediný, co mě jako bylo jich líto, je, že muselo být vedro. Protože jako oni byli dost navlečen, plus ty roušky. Ale jako kdyby tam bylo o nějakých 15 stupňů míň, tak pecka, tak by jako opravdu se mi to hrozně líbilo designově. A propo Roman Šeberle, který tady s námi dnes také byl na olympijském festivalu, říkal, že jemu vedro při závodění vyhovovalo. Jak to máte vy, Lucie? Já mám vedro hodně ráda. Já jsem nesnášela zimu a déšť. A jakmile bylo někde teplo, sluníčko, tak mě to tak jako hezky dobíjí. Nevím, jestli soupeřky to třeba nemají rádi, ale já prostě jako sluníčko je, pojď, to je super. A Andrea? No tak já teplo možná, vedro ne a sluníčko už vůbec ne, takže do sluníčka servírovala Lucka, smeče brala Proto vám Lucka, to spolu tak šlo. Přesně tak, my jsme se doplňovali, já v dešti klidně mohla servírovat nebo ne, něco. Ne, to já určitě ne a nejlepší je takový, že byl jeden den na prej Anity, on dneska strašně fouká. Fakt, ono foukalo během tréninku a říkám, no jako fakt foukalo. Ale dobrý, takže to Lucka velmi často přišla s nějakým poznatkem, které já na kurtě vůbec nestihla vnímat. Kurt je na křivo, kurt je doprava, doleva, jo, on je jinak. Já jsem jako čistě vždycky jenom jako raketu do ruky, co největší rány dávat, bum, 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 zvládnout ten trénink a Lucka ta vnímala všechny různé věci kolem, ale pak na kurtě už taky ne, ale musím říct, že to sluníčko jsme si jako vyměňovali, že to jí vadilo míň. Lucie Hradecká přišla sem na pódium do Stromovky na olympijský festival a tamhle si odložila tenisovou raketu. Vy jste hrála dneska? No, ráno jsem trénovala, ale tady byla podpisová akce a přišli tam nějaký dva kluci. Je, nepůjdete si s náma zahrát? A já říkám, jo, tak počkejte, já si přinesu raketu, takže teď myslím si, že tak za 20 minut tady jdu s nějakýma dvoma klukama si zahrát. To děláte jako běžně, že vás někdo potká. Bacha, to si dej pozor, co řekneš, protože to se vysílá v rádiu, jinak tě budou všichni tahat na kurt. Tak dneska mi to tak jako nevadí, dneska právě sluníčko, teplo, tak já si myslím, že oni dlouho nevydržej, takže já je tam zničím během 10 minut a zase půjdu. A to budete hrát ve třech, nebo? No, oni na mě. No, dáme čtyř hru, říkám, teď jsem viděla, že tam jsou... Hlavně nechtějí zapomnět i mě, jo? Počkej, oni, že jsou tam dva a já řekne, koukám. No, vlastně trojhru. A já říkám,
jako, že jeden se mnou, ne, my dva proti vám, a já, jasný, nevadí, klidně. Takže i když proti ním budete hrát sama, určitě víte, co máte dělat a kam umisťovat vaše údery. Podání je to pořád jako rána? No, kolik jste měla nejvíc? Snažím se, já jsem teďkon dlouho, jo, v Londýně byl měřák, ale už to neletí tak jako vždycky, ale občas jako 190 se tam vymáčkne ještě. Hezky. Lucie Hradecká byla naším milým hostem na olympijském festivalu. Děkujeme za rozhovor a přejeme hodně štěstí a ať vám to pořád dobře hraje. Já děkuji za pozvání, bylo to milé. Díky, Luci. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.